dnešní příspěvek. A teď bych poprosil inženýra Václava Lidického, který vlastně dělal toho provozního ředitele do konce minulého roku. A my jsme spolu už mluvili vlastně předtím, takže jsem si jako za povinnost bral, že bych ho taky měl pozvat. Navíc jako praktika, že ho se byl odpíky vlastně. Dobrý večer, dámy a pánové. Jak již bylo řečeno, já jsem byl uplynulých 3,5 roku odpovědný za lesnické hospodaření u podniku Lesy České republiky a z tohoto pohledu jsem tedy připraven na dnešní diskuzi, pokud bych měl uvést do již poměrně bohatého spektra témat, tezí pro diskuzi, která se tady nepochybně rozvine a která už sama o sobě na tématy, která zazněla, by mohla být jistě několika denní, nebo by to dalo na samostatnou konferenci, tak přesto bych si dovolil doplnit ta témata, ty téze ještě o několik málo tezí. Je třeba si uvědomit, že my dnes řešíme stav lesa. Les má velmi dlouhý reprodukční cyklus, to je relativně známá informace, známý fakt. A my jako lesníci, praktičtí lesníci, se dnes vypořádáváme se situací, kdy v českém lesnictví vládla škola čistého výnosu z půdy. Je třeba si uvědomit, že to byl nějaký způsob hospodaření, který tady vládl od druhé poloviny 19. století, zhruba 100 let, možná trochu déle. A dnes jsme v situaci, kdy ty porosty obhospodařujeme, musíme se nějak vypořádat s novými výzvami v podobě klimatické změny, neboť mimochodem klimatická změna probíhá rychleji v této chvíli, nebo její příznaky probíhají rychleji, než je reprodukční cyklus lesa. Musíme se vypořádat s dřevinou skladbou, musíme se vypořádat s prostorovou časovou úpravou těchto lesů, musíme se vypořádat s jejich zdravotním stavem, neboť, a to je má poslední téze dnes do diskuze, jsme stále častěji, a je tady řada zástupců té odborné i vědecké sféry, tak nepochybně je to jejich zájem možná větší než nás praktiků nebo ostatních. Jsme dnes a denně svědky ověřování Marianovy teorie řadnutí lesů. Prakticky všechny dřeviny v průběhu posledních let prochází nějakou periodou, kdy se na nich objevují stále fatálnější škůdci a kdy stres, který je, teď mluvím o tom predispozičním stresu, který je na začátku chřadnutí lesů, je přítomný prakticky ve všech lesních porostech. Takže když dovolíte, já nevyužiju těch sedmi minut, rád je využiju v plodné diskuzi, nebo je přenechám někomu, kdo bude chtít ještě předestřít další téze do dnešní diskuze a přeju vám a nám všem, aby ta dnešní diskuze byla co nejkonstruktivnější a abychom se všichni navzájem, pokud možno, co nejvíce obohatili. Děkuju vám za pozornost.